Zdravíčko guys, vítejte zpátky na kanále Charlie's Factory. Je to tady, tady je dneska video a jsou to nejzajímavější investiční tenisky. Dneska si dáme trošku tipů, do čeho bych investoval já v oblasti tenisek. Neberte to jako radu, do čeho hnedka investovat peníze. Je to spíš tip, do čeho bych investoval já. Teď ten sneakers market v posledním půl roce šel docela dolů, ale jak to platí vždycky pravidlem, většinou když jde něco dolů, je ta správná šance nakupovat, ale to už si přeberte sami, jak vy tohleto vnímáte. Asi tak před rokem a půl jsem vydával video taky top 10 investičních tenisek a když si teďka kouknu retrospektivně na to, tak jsem u většin tenisek měl pravdu, takže myslím si, že na tom zas tak špatně s investicema do tenisek nejsem. Dneska si řekneme top 10 tady těchto tenisek, do kterých bych momentálně teď v tomhletom datu investoval já. Každopádně, co se týče vydělávání peněz na botách, tak když tak dole v popisku videa máte Hero Hero, kde tohle rozebíráme, dáváme tam tipy, co momentálně teď vychází, do čeho je dobrý dávat peníze. Pokud vás zajímají tady ty radio tenisky a co nakupovat, kde to prodávat, do čeho investovat, tak když tak dole máte moje Hero Hero, kde právě tady ty témata rozebíráme, dáváme tam i každý týden newsletter, co se vyplatí chytat, na co si naopak dávat bacha, co nechytat, který tenisky prostě nekupovat, který zase kupovat, kde je prodávat, jak se k těm teniskám vůbec dostat a vlastně předáváme tam tady tohleto komplexní know-how okolo sneakers a tenisek. Takže my teď můžeme jít na video, pojďme na to, ještě dole máš odběr, like, znáš to a pojďme na první tenisku, kterou mám momentálně i já a mám ji za sebou. A jsou to tady tyhle Jordan 1 High v kolaboraci s Travisem Scottem Mocha. Krásná teniska, no ne? Jak vidíte, tady tuhle tenisku mám i já, tak asi logicky tomu investičně aj věřím. Každopádně jsou to první vysoký tenisky v kolaboraci s tímhletím umělcem, který vyšly a v této colorway, tato colorway změnila trošku na chvilku sneaker svět, protože hnědá barva od té doby byla prostě jako velký boom. Nejsou jediný v této kolaboraci, jsou ještě tady ty Jordan jedničky v kolaboraci s Travisem a ještě Fragmentem. Těm bych věřil upřímně taky, ale víc dostupnější cenově jsou furt tady tyhle ty Mocha. Tyhle ty tenisky momentálně stojí 1600 euro, což bavíme se o tom, kolik stojí teď, je to ano, je to raketa peněz a teď si říkáte, jestli ještě půjdou nahoru nebo ne. Jak jsem říkal, jsou to první, který vyšly v této OG barvě, která hnědá barva je spojená právě s Travisem a právě proto si myslím, že by mohly jít ještě nahoru. Bavíme se o dlouhodobé investici. No a jelikož těch tenisek vyšlo opravdu málo, i vlastně i těch Jordan jedniček fragmentů vysokých, tak právě proto si myslím, že tu cenu si udrží a ty lidi, který tady tuhletu tenisku budou mít úplně novou a budou mít v krabici a budou si ji uchovávat, tak za nějaký čas to bude opravdu kus nějaký sneakers kultury. Takže si myslím, že tyhle ty tenisky investičně 100% dávají smysl. Jako další tenisku v řadě, tady máme zase Jordany jedničky vysoký. Jsou to tady tyhle Lucky Greeny Women's. Jako další tenisku tady máme tyhle ty Lucky Greeny z roku 2020, kdy vyšly, kde se pohybovaly hnedka okolo 400 euro, což je nějakých 10 000 korun. No a podržte se, momentálně teď tato teniska se dá koupit pod retail, což je nějakých 5000 korun na 100 kicks, takže pokud byste hledali nějakou investici, která reálně už sakra nížit nemůže než pod tu cenu, za kterou se prodávala, a chcete něco více budgetového, do čeho chcete narvat třeba víc peněz, tak si myslím, že tato teniska má velký potenciál, protože je to fakt krásná teniska, která by se znovu mohla vrátit na tu hranici 10 000 korun. Realita je taková, že jak ten sneakers trh teďka spadl, tak tady ty Lucky Greeny teďka jdou za nějakých 200 euro na 100 kicks, kde se můžete přímo koupit, tak si myslím, že tuhle tu tenisku ve sneaker světě zná fakt raketa lidí a myslím si, že by se znovu mohla vrátit na tu cenovou hranici těch 400 euro. No a pokud chcete něco, jak jsem říkal, více budgetovýho, tak bych doporučoval tady ty Lucky Greeny, které jsou fakt ikonické boty z roku 2020 a jsou to OG boty a myslím si, že by mohly jít fakt zpátky nahoru. Jako třetí tenisku v řadě, tady mám zase Jordan jedničky. Teď si říkáte, že jsou tady všude Jordan jedničky, ale ono většinou ty Jordan jedničky jsou fakt oblíbený model a dělají se na něm fakt krásný kolaborace.
Takže právě proto ty Jordan jedničky jsou tak většinou cený právě ty Jordany. Máme tady Jordan 1 Union Los Angeles Black Toe. Teďka tady máme zase trošku legendárnější boty a to jsou Uniony. Podle mě, pokud se zajímáte o tenisky, tak jste tuhletu tenisku určitě někdy viděli. Tyhle ty tenisky vyšly ve dvou barvách a já bych se radši bavil konkrétně o této barvě, která je červeno-černobílá. Dále vyšly i tady tyhle s modrou, ale nás zajímá konkrétně tady tenhle model. Tyto tenisky šly za poslední dobu trošku dolů, ale nemyslím si, že by těchto tenisek v oběhu bylo fakt hodně. Málo kdy se totiž stává, že zrovna v kolaboraci s Union by ta kolaborace šla nějak extrémně dolů, pokud se nejedná teda o nějakou jako neoblíbenou barvu. Takže konkrétně tyhle ty bych zase velmi rád doporučil. Mají taky pár zajímavostí, které si teďka řekneme. Mají molitanový jazyk, třeba jako pár některých modelů Off-Whiteů. Kaničky jsou dvoubarevné a Wings logo mají trošku jiné, než je obvykle. Dále mají stitching modrý, což není úplně obvyklý, ale je to krásný a zvýrazní to. Prodávají se okolo 35 000 Kč. Čtvrtá teniska, kterou bych rád doporučil, tak jsou tady ty Jordan jedničky Chicago v kolaboraci s Off-Whiteem. Sakra, tyhle ty tenisky tady nesmí chybět. No a máme tady Holy Grail a to jsou tady tyhle ty tenisky, které jsou v kolaboraci s Off-Whiteem a je to colorway Chicago, což je nejvíc iconic colorway. Tyhle ty tenisky šly za poslední dobu trošku dolů a právě si myslím, že je dobrý je nakoupit. Seženete okolo 5,5 tisíce euro na StockX, což je nějakých 140 tisíc korun, ale bacha, nedoporučoval bych takhle drahý tenisky nakupovat na této platformě, protože se vám může stát, že se vám tyhle ty tenisky po cestě v té přepravě ztratí a už vám nikdo s tím moc nedopomůže. Dokonce jsem slyšel, že když někdo přebírá právě zásilky ze StockX s takhle drahýma botama nebo vyjou to, že to tam jede, tak naraz jako přepravce ztratí jako boty za 150, za 2 kila. Jako nedoporučoval bych to. Většinou tady tyhle ty nákupy 100 000 vejš, tak bych doporučil prostě radši osobně si to přebírat. Ať už to je díky tomu, že se vám ten box po cestě může rozbít, ať už to je tím, že vám to někdo může ukrást a už vám s tím nikdo nepomůže, protože takhle drahý boty vám jen tak někdo úplně nepojistí. Zároveň prostě je lepší to mít prostě pod kontrolou, tu přepravu a celý ten to předání té tenisky. Zase si ale říkám, že když v Česku tady těch tenisek moc není a když už někde je, tak se prodává okolo 300 000 korun, což je prostě jako přepal za tuhle tu tenisku. To jí to za zvážení. Každopádně doporučuji, byl jsem teďka v Anglii, StockX tam má drop off, takže dá se domluvit, že si proto prostě dojedete do Anglie, je to furt, když si řeknete, že na StockXu je koupíte za 5,5 tisíc euro třeba a stojí vás to jenom cestu do Anglie, tak furt je to jako rapidně menší než 3 kila tady a ještě máte tu jistotu, že si je přivezete v pohodě, protože tu přepravu kontrolujete vy. Každopádně tuto tenisku bych rád doporučil investičně, protože může to jít samozřejmě dolů, ale tato teniska se vždycky bude minimálně držet svoji hodnotu. Nevím, co by se muselo reálně stát, aby tato teniska prostě jako umřela, protože ta je tak zarytá jako v té sneakers kultuře a historii, že je to až jako šílený. Jako další tenisky máme tady ty Nike Air Force v kolaboraci v Louis Vuitton monogram. Další tady máme jednoznačně ty nejdražší tenisky z dnešního seznamu. Jedná se tady tyhle ty Air Force v kolaboraci s Louis Vuitton a samozřejmě jako vždycky tady u těch high brandů, tak si je mohli jenom koupit ti, kteří prostě utrácí raketu peněz právě v tomhletom obchodě. Tyhle ty exkluzivní produkty se nabízejí prostě stálým zákazníkům. Jenom co je speciální zrovna na týhletý tenisce, tak samozřejmě vyšly i v mnoho různých barvách, ale tato je speciální v tom, že je úplně jiná. Vlastně dojdou vám ve speciálním kufříku, jsou zabalený v pytlíku, mají na tkaničkách napsaný laces, je tam toho fakt jako mraky, v čem jsou prostě úplně rozdílný tady tyhle tenisky. Mají samozřejmě úplně jinou kvalitu než klasický Air Forcey. Zase bych nedoporučoval žádný takovýhle tenisky nakupovat na StockX, protože i vlastně za celou dobu jsou na StockX zaznamenaný jenom 3 prodeje tady těchto tenisek, který vypadají takhle. Což když se kouknete na ty hodnoty, tak
Ten prostřední to nakoupil šíleně dobře, jako za 9000 euro, to je úlet. A vlastně ani nevím o nikom, kdo by v Česku tady tyhle ty tenisky vůbec vlastnil nebo je měl. Pokud je někdo má, tak se mi klidně ozvěte, protože bych se na ně rád koukl. Pokud by je někdo chtěl fakt jako investičně, tak bude muset fakt opravdu ale dobře hledat. Tak, jako další teniska na tomhletom investičním seznamu jsou tady ty Nike Dunk Low Medium Olive. Přesouváme se taky konečně trošku k méně budgetovým věcem. Nejsou to sice boty, na kterých uděláte 10 tisíce, ale myslím si, že se na tom dají vydělat krásný peníze. Tyhle ty boty se dají koupit momentálně pod retail a myslím si, že po trošku delším holdu je můžete prodat s profitem. Chtěl jsem semka dát i trošku levnější tenisky, takže si myslím, že zrovna tady tyhle ty by mohly být fajn. A pokud je budete chtít kupovat ve více párech, tak doporučuji menší sizes, protože jsou pro women's. A co tady prostě nesmí chybět, jsou tady ty Nike Kobe osmičky, konkrétně tady tenhle ten model Protro Radiant Emerald. Dále tady máme věc, která dropovala nedávno, a to konkrétně 8.2.2024. A kdybyste byli na mém Hero Hero, tak víte, že tady tyhle tenisky máte chytat, protože se investičně nebo na prodej hrozně vyplatí. Přesně proto jsem na svém Hero Hero doporučoval tyhle ty tenisky. Vycházely dvě barvy, ještě jedna fialová, ale tahle ta modrá za mě je cena výkon milionkrát lepší. Každopádně v Evropě tady ty koubíčka moc lidi nechcou, ale na prodej do zahraničí je to tutovka. To je prostě tutovka. Takže tady máte kousek, který je relativně dost mladý a retail byl 180 euro a myslím si, ve větších velikostech ten resell může být fakt zajímavý do toho zahraničí. Takže pokud byste chtěl něco, někdo, co je docela fresh, tak doporučuji tady ty Kobe osmičky. Osmá teniska v řadě jsou tady tyhle ty Jordan 4 Black Canvas. Už když tady tyhle ty tenisky vyšly, tak všichni věděli fucking predikci toho, že tyhle ty tenisky budou prostě investičně dobrý, protože vypadají jak Black Caty. Ten scénář, který se stal s Jordan 4 Black Cat, bylo to, že vlastně seděli v obchodě a nikdo vůbec necítil nebo vůbec nevěděl o tom, jaký mají sakra potenciál. A ten potenciál těch Black Catů byl tak nesmyslný, že potom vznikly Black Canvasy. A ty canvasy jsou tak moc podobný týhletý tenisce, že proto mají investiční potenciál, protože Black Caty jsou extrémně oblíbená teniska. No a když tady máme ty Black Canvasy, tak když ten trh teďka trošku jde dolů, tak furt tady tyhle ty Jordan 4 pomalu stoupají nahoru, což je vlastně krásný příklad toho a dobrý znamení, že vlastně tyhle ty tenisky jsou investičně dost zajímavý. Je to aj uspůsobený tím, že vlastně Jordan 4 jsou tenhle ten rok, aj minulý rok, jedny z nejpopulárnějších vůbec, protože UK to hrozně rozmohlo, Jordan 4 začal nosit skoro úplně každý a byla to hrozně chtěná bota. Teď ještě k tomu ty Black Caty hrozně k tomu přidali. Tyhle ty tenisky jsou krásný zlatý střed. Neutratíte úplně velkou raketu, máte Jordan 4 a vypadají jak Black Caty. Že já si myslím, že tahle ta teniska má investičně určitě smysl. Samozřejmě nejde to raketově úplně nahoru, úplně do nesmyslu, ale nějak to prostě šplhá. A to je dobré znamení. Tuhle tu tenisku můžete na marketu najít okolo 10-12 tisíc korun. Teď pojďme na další a zase to jsou Jordan 4. Máme tady 9. místo a jsou to tady tyhle ty Jordan 4 SB, bacha, Pine Greeny. Máme tady totálního unikorna u siluet Jordan 4, protože tohle jsou jediný SBčka v provedení Jordan 4. A právě proto říkám, že jsou unikorny. Tyhle ty tenisky jdou extrémně na odbyt. Vím to, mám e-shop a znám se s kolegama, který mají taky e-shopy a prodávají tenisky. Vím, že tyhle ty tenisky lidi prostě milují a chcou. Ta colorway je krásná, jsou v provedení SB, jsou pohodlnější, takže si myslím, že koupit pár párů, schovat je někam v krabici, nešahat na ně, protože tohle je fucking unicorn a myslím si, že jsou určitě zajímavější než aj ty Black Canvasy nahoře, o kterým jsme se momentálně bavili. A tyhle ty tenisky se taky pohybují okolo 10 až 12 tisíc korun. Když budete dobře hledat, možná je seženete ještě od někoho trošku levněji. Myslím si, že tohle jsou krásné boty na hold, protože hodně lidí to ponosí, hodně lidí jich rozbije, což znamená, že ubydou páry, které jsou v oběhu, vy na nás vytáhnete. Tak, já tady mám úplně nový pár a jelikož už jich je málo a jsou to fucking unikorny, tak já za ně chci třeba 16 tisíc. OK,
to je 6000 profit na tenisce během roku, to je v pohodě. 10. místo, pokračujeme dál a máme tady Yeezy Slidy Enflame Orange. Teď si sakra říkáte, proč si Charlie dal zrovna tuhle tu colorway na seznam ohledně investicí. Těch slidů vyšlo tak moc, v tak moc barvách, proč zrovna tyhle? Já ti to řeknu, tohle jsou jediný slidy, jediná colorway, která sakra neristokovala. Což znamená, že tyhle ty slidy ze všech, co vyšly, mají největší cenu, protože jich je nejmín. A tohle si hodně lidí myslelo, že se stane aj z colorway, která je modrá, která se jmenuje Azur. Která jsou všude modrý slidy. No a jelikož Kanye, který je spoluautorem tady těchto tenisek, protože to má značku Yeezy a Adidas. Adidas a Kanye už spolu nepracují, takže si myslím, že restock už tady těchto slidů nedojde. A momentálně se prodávají za 4,5 tisíce korun, což za papuče je hrozná darda. Takže pokud chcete investičně i něco takovýhodle, tyhle ty slidy mají ten největší potenciál z těch slidů na to, aby se někam dostali. Protože neristokovali a jak už jsem říkal, ty dva brandy mezi sebou už ani nekolaborují, protože to zrušili, tak si právě myslím, že už to ani nerestokne, což znamená, že tu cenu si 100% držet budou, protože jsou taky takovej chodící unicorn. No a máme tady bonus. A ten bonus bych dal, že tady máte video v prokliku, kde jsou moje Air Magy, což jsou boty z roku 2011, který mám jediný v České republice, o kom vím, že jsou v DS stavu, takže pokud byste někdo chtěl investovat do tenisek, tak na dohodu tady tyhle ty tenisky se dají, pohybují se na StockX okolo 0,5 až 3/4 milionu korun. Samozřejmě půjdou vejš, protože tohle jsou tenisky, které jsou iconic. Takže totálně iconic, tuhle tu tenisku viděl každý, jsou z filmu Back to the Future. No a proto ti doporučuju se kouknout i na to další video. Děkuju moc, že jste sledovali video na Charlie's Factory. Pokud vás zajímají peníze, investice do tenisek a tak dále, tak doporučuju moje Hero Hero, kam dáváme tipy a triky a různé rady, kde chytat tenisky, jak to dělat, co k tomu potřebuješ vědět. Prostě předáváme know-how. Takže let's go. Dole máš odběr, je tam like tlačítko a děkuju moc za sledovali video. Mějte se a uvidíme se. A investujte do tenisek. Já si myslím, že to má velký smysl a přesně za rok se koukneme, jak tady tyhle ty tenisky vyrostly. Let's go.